Děkuju. Dopis od Mikea O'Donnella. Mám ho tu přečíst. Scarlett, než začneš s rozvodem, vzpomeň si na 7. září 1988. Tehdy jsem tě poprvé uviděl. Četla si míň než 0. Měla stričko Guns N' Roses. Nikdy jsem nic krásnějšího neviděl. Říkal jsem si, že když mě odmítneš, umřu. A když jsi mi řekla, že mě miluješ, cítil jsem bezpečí a klid. Věděl jsem, že ať se stane cokoliv, nikdy to nebude tak strašné, když budu s tebou. A potom jsem nějak ztratil cestu. Vinil jsem tě ze svých chyb. Vím, že si myslíš, že to dneska musíš udělat. Já to nechci. Jenomže ty ano. Musím tě nechat jít. Tak, chlapče, děkujeme. Pokračujeme. Promiňte, ctihodnosti, nevadilo by, kdybychom to prozatím na nějakou dobu odložili? Takže další jednání za měsíc.